Ontario zde je známý výrobce vojenských a loveckých nožů. Teď tak trochu myslel na úplně všechny lidi. Nejvíc na turisty a lidi, co jezdí kempovat, ale v podstatě pro každýho. Tohle může využít i dělník na stavbě, nebo lesní dělník, nebo kdokoliv, kdo je mimo svoji komfortní zónu a mimo kuchyňku, tak si může použít, pořídit tenhle ten krásný kompaktní Santoku. Celkem se dělají tři varianty tohohle nože. Šéfovská verze, Santoku a Breed, to je na pečivo. To je zubatá. Já jsem jako první vzal na filmování tenhle ten Santoku, protože mě přijde takový nepraktičtější, protože to pečivo s tím uříznete taky. Má takovou asi nejlepší pozici pro krájení na nějakých ne zrovna ideálních podložkách. Nespecifikovaná nerezovka, ale to nevadí. Tvrdost tam je dokonce uváděná mezi 52 až 56 Rockwelly, což je velký rozsah teda. No, bude to nějaká zřejmě ocel na bázi 420, tak jak většinou Ontario používá a hodně těch amerických firm ještě dneska. Rukujeť je z nylonu plněnýho sklem, to znamená GFN. Nezničitelný materiál, dobře se čistí, lehkej. Myslím si, že ze všech těch pokusů udělat zavírací kuchyňák je tenhle ten nejlepší. Už hlavně kvůli té kompaktnosti, dostatečný dílce. Když si to zkoušel Becker Magnum, jsou tady ty dražší, krásné pokusy z kvalitních ocelí od firmy Spyderco, ale tohle přesně vyhovuje těm požadavkům normálních lidí, to znamená nízká cena, kompaktní, lehký, dáte to do batušku nebo do košíku, do auta, to je jedno, záleží, jakým způsobem si tu přírodu užíváte. A nebo skutečně to používat na pracovišti, v kanceláři, klidně. Jo, pokud tam váš zaměstnavatel nepočítal s kuchyňkou, musíte mít nějaký věci na svačinu ve stole, tak proč ne zavírací kuchyňák v této dílce vám určitě pomůže. Perfektní, ještě na lockbackem, to jsem zapomněl, ale to je to nejpřirozenější. To se dá odkoukat. Takže je fantastický počin od Ontária.